S koncem srpna zavítali do Litoměřic ženisté. Armádní útvar, který měl v dřívějších dobách v Litoměřicích stálou posádku, byl tentokrát na novém vodním cvičišti u Labe zastoupen ženijními prapory a záchrannými rotami z Bechyně, Olomouce a Rakovníku. Hlavní náplní pobytu armády v Litoměřicích byl soustředěný výcvik strojníků pásových transportérů PTS-10 a motorových člunů. Účelem tohoto výcviku je víceméně zdokonalit strojníky v provádění prací na vodě, a to buď při plnění vojenských úkolů, tak v přípravě na povodňové stavy, kdy slouží tyto prostředky při záchraně osob a majetku. Právě při povodních jsou ženisté nenahraditelným záchranným prvkem. Zasahovali prakticky při všech povodních minulých let a cvičiště v Litoměřicích je na nácvik podobných situacích naprosto ideální. Jako jediné v republice se totiž nachází u tekoucí vody. Nácvik krizových situací při katastrofách proto také velmi zajímá přítomného ministra obrany Aleksandra Vondru. Vojáci musí stále cvičit, aby byli připraveni k zásahu, pokud by byli zase potřeba. Za těch posledních 10 let to bylo třikrát v tom velkém množství, že 2002, 2007 a 2010 a může to přijít kdykoliv znovu. Ukázek pro přítomné hosty a média předvedly ženisté celou řadu. Největší zájem byl ale o pásové obojživelné transportéry, takzvané PTSky. Ty byly vyrobeny v 60. letech a patří tedy spíše k vojenským veteránům české armády. Jejich úloha je ale v mnoha ohledech nezastupitelná a prakticky nikde na světě neexistují stroje, které by je nahradily. Tenhle stroj váží 17 tun a fígle jsou v tom, že vlastně člověk musí hlavně dávat pozor na tu velikost toho stroje, že má přes 11 metrů a široký přes 3 metry. Je to trošku složitější na naučení, jako člověk na to potřebuje nějakou praxi, aby mohl vlastně vjet do vody a řídit tenhle stroj.